Čau, já jsem Vikola. Čau, já jsem Krajda. A společně jsme Krajkule. Takže čusík, busík. My vás vítáme na tomto kanále. A budeme rádi, že ho odeberete a že budete sdílet dál, protože bychom byli fakt rádi. Jsme začínající a chtěli bychom to pořádně rozjet. Jo, pořádně. Můžete se těšit do budoucnosti, protože během včerejšího večera jsme to vymysleli, myslím si, že fakt dost. Co by tady mohlo být? Máme to ještě tady rozložený po podlaze. Jo, myslíte, že to chcete ukázat? Chcete to ukázat? Tak jo, vám to ukážeme. Čekáte. Bylo to ve tmě vidět mnohem hezčejc, ale... Máte to na profilu. A třeba, až budeme mít víc peněz, protože teď jsme chudí jak nějaký babky, tak koupíme mnohem víc a uděláme to třeba mnohem větší. A děláme merch. Ale bude nám muset být tak asi víc než 15 nebo nějak tak. Minimálně 15, ale musí s tím souhlasit rodič. A vlastně... Ale víš, to nejhorší, že to ty si musíš zaplatit 1000, abys vůbec mohl prodávat. Takže možná se nám to ani nevrátí. No. Ale ne, já doufám, že fakt nás podpoříte. A bude to takový merch, jo. Ale to bude za hodně odběratelů. Hodně dlouho. Budeme natáčet různý challenge, gamingy a nějaký třeba věci po slepu, třeba pizzu. To byl náš asi hlavní content, který jsme chtěli dělat. Věci po slepu. No a prostě jako nějaký challenge a ty hraní videoher, hlavně jako Robloxy třeba. A za 100 odběratelů jsme chtěli udělat Q&A, což jsou otázky a odpovědi. Napíšete do komentu a my na to v příštím videu odpovíme. Ale ty otázky, které budou kutý, třeba jestli máte třeba, jestli kolik vám je, nebo něco takového, tak to bude třeba ve druhém díle za 250 odběratelů. Za 1000 bychom chtěli udělat nějakou menší akcičku, kde by byla malá autogramiáda a různý challenge z našeho kanálu. A taky bychom byli rádi, říkám to znova, like, odběr, zvoneček, sdílet, plus. A když tak na té akci by třeba byly jako nějaký, jako, my jsme vytvořili plakáty, kde jsme my dva a tam jsme to třeba vám podepsali nebo nějak takhle. A ty autogramiády budou třeba různě jako... A jestli chcete, to můžete napsat do komentů. Pokud na tomhle videu bude 20 lajků, tak můžeme udělat něco takového, že my vás vyfotíme a pak vás přidáme na tu fotku. Jakoby, že se s váma vyfotíme, to se pak vytiskne a pak se s váma podepíšem. Což by podle mě bylo mega hustý, takže prosím 50 lajků. A kdybyste nás třeba někde viděli, tak klidně přijďte, jo? Fotku, pohodě. Fotku, podpis, cokoliv. Ale možná nás asi neuvidíte oba dva. Jako od nás, kde bydlíme, to je jako hodně daleko. No, ne úplně hodně daleko, ale na kole hoďka. No, ale jako v pohodě, jako, jestli takhle jako se potkáváme. Jo, prostě jdem tady do nákupáku na jedno věčau. Jo. Takže tak. A prosím. A ještě potom, jo, to je dopověz a ještě něco vám řekl. Ne, tak řekněte. Jo, dobře, tak je. Že až bychom měli aspoň tak 5000 odběratelů, fakt hodně odběratelů, tak bychom vzali nějakýho prostě fanouška jednoho a s ním bychom jeli třeba stanovat, nebo něco takového. Ale asi nebo tak za 10 000. Prostě chápeme se, jo? A ještě by byly jako různý soutěže, jako s kolem štěstí, jako že byste se vy zapojili a tohle to všechno možné. Jo. Jo, takže kdybyste nás tady potkali, tak normálně přijďte, nám to udělá strašně velkou radost, že jo?
Pardon. Takže my se vám klidně vyfotíme. Buď to třeba, jestli se chcete vyfotit s Krajdou nebo se mnou, nebo s obouma, tak jedno můžete mít klidně 50 fotek. No, nemáme času vždycky. Prostě, to jsem řekla pár blbě, jo. Jo, kdo nemá rád češtinu, tak dejte like. Já ho tam hnedka dám, až to dotočíme. Sice vím, že... Přes svých milion účtů, nebo kolik jich máš. Jo, takže já si tam dám like. Ne, ale hlavně jsem chtěl říct, pokud nás třeba uvidíte v nějakém random městě, nevím v jakém, tak prostě nespamujte jakože do komentářů 6 zpráv, prostě viděl jsem vás tady, viděl jsem vás, já nevím, viděl jsem vás v Praze, viděl jsem vás v Brně, v Ostravě, nevím, kde, v Bratislavě. Prostě nespamujte, jako nechcem. Ale jako, chceme komenty. Jo. Chcem, ale nějaký třeba, kdyby jsme, nevím, točili nějaký Minecraft, já nevím, hledáme růžovou ovci a tam prostě bude někde schovaná, my si ji nevšimneme, tak můžete napsat, takže 037 byla tam růžová ovečka. Jo, takže tak. Takže ještě jednou děkuji za podporu a loučí se s váma Krajda a Vicky. Čau! Sorry, to bylo nepovedený závěr, takže... To střihneš, ne? Ne, takže to bude víc zajímavé. Čau! Čau! Čau!